Je to tak. Skutečně ještě žiju. Ano, sám vím, že jsem nevydal video už 2 týdny, je to hlavně proto, že teďka tak nějak nemám k dispozici svoji zrcadlovku. Možná proto si můžete i všimnout, že tohleto video je točený na iPhone. Protože až po 2 týdnech mě napadlo, že bych mohl natočit video i na iPhone. Tyjo, já jsem chytrá hlava. Ale proč beru ten iPhone? Proč zapínám notebook? Proč nahrávám teď zvuk na mikrák? Proč mluvím do... Dobře, chápete asi ten koncept. Něco mě probudilo z mého spánku, a to něco. Datel, který bude hrát v pohádce. Přesně tak, chystá totiž pohádka jménem Čertoviny, ve který si zahraje i Datel spolu s Matějem. Já jsem Datel! A já jsem Matěj! Prostě hvězdné duo Datel a Matěj nyní se dokázali prorvat i na plátna kin, a to je podle mě naprosto úžasné. Kapa! Jako je to zajímavé zjištění, hlavně když jako vidíte Datla, jak vám tady brečí do zlatýho mikrofonu, že nemá prachy, a potom se objeví ve filmu Trošky. No tak možná proto v podstatě už klesl tak hluboko, už má tak málo YouTube money, že musí točit s Troškou. Jak všichni víme, tak televize nám ráda cpe YouTubery neustále, hlavně naprosto bezdůvodně, ať už to jsou seriály, pořady, prostě cokoliv. Dokonce teďka se chystá i nějaký fakt mega pochybný dokument o YouTuberech, co má filmovat jejich životy a... Proč? Chodí do školy, nebo jsou doma, točí na YouTube, mají z toho peníze, bavějí lidi a mají nějakou tu spolupráci k tomu. Tak komplikovaná věc se musí přece zdokumentovat, že jo? Ale zpátky k Datlovi a jeho čertovinám. Jako musím uznat, že kdyby to byl nějaký jiný, možná trošku normálnější režisér, tak mě to asi šokuje víc, ale je to Zdeněk Troška. Zdeněk Troška, mezi jehož největší díla patří Kameňák, 1, Kameňák 2, Kameňák 3, Babovřesky 1, Babovřesky 2 a Babovřesky 3. Ten chlap je totální studna špatných filmů. Takže pochopitelně, že si do filmu vezme Datla. Možná je to jenom nějaký sociální experiment, jak špatný může film v dnešní době bejt. A už tam jenom tahá takový ty hovna prostě a snaží se zjistit, jak moc nízko to ještě dokáže dát. A nebo je to jenom Zdeněk Troška. To je takový jediný film, co se mi od něj někdy líbil. Byl Doktor od jezera hrochů a tam se mi v celém tom posraném filmu líbila jedna jediná scéna. Panové, to je strašný. Doktor si už jíst prdel. Co mě taky dál zaráží je, že vybrali zrovna Datla, ok? Ze všech youtuberů, co si můžete vybrat, si vyberou Datla. Teď ten chlap je jak reklama na reklamy. A tohle člověka chcete platit? To se nedoplatíte, to bude celý rozpočet na to. Tady těch 60 korun, co tam mají na žvíkačky a bramburky. Dobře, když už máme teda Datla, tak bychom potřebovali i nějaký jiný vedlejší postavy, že jo? Takový ten stařec z Holí, toho by mohl hrát třeba Martin Rota. Ten má rovnou 2 hole. Takový ten skřet pod mostem, co unáší děti, to by byla Sirka Král. Na hloupýho Honzu bych asi dal Ikara, ale zase je blbý, aby českou postavu hrál Kanaďan. Ale opravdu, proč se zastavovat tady? Proč prostě dát jenom 2 youtubery do takhle úžasné pohádky? Prostě celý casting, všichni by tam měli být jenom youtubeři prostě. YouTube pohádka, vždyť to zní skvěle. Ne? Já nevím, vemte tam třeba Kovyho, jako. Víš, jako, toho vzali do Blaníka, bylo to dobrý, ok? Bylo to snad jako poprvý a naposled, co prostě někam vzali youtubera a vypadalo to dobře. I když nevím, jestli by Kovy vlez do filmu od Zdeňka Trošky, ale můžem to doufat. Ani nevím, proč tady piju kofolu. Po těch jejich naprosto otřesných reklamách bych se tohle už ani neměl nikdy dotknout. Ha! What the fuck? Co to je? Kafele, černé rebeze, belecha. Jako takhle, já se nemůžu dočkat, až ten film vyjde v kinech, ok? Jestli vyjde na dívkách, tak se ho kupuju. Jestli bude na Blu-ray, tak se ho kupuju 2x. A jako opravdu se nemůžu dočkat hereckých výkonů Datla. Protože myslím, že potom, co tady poslední roky předváděl, že je normální člověk, jako dokáže zahrát i nějakou jako takovou tu těžší postavu. Takže Datle, hodně štěstí, moc ti to přeju. Hluboko ti strašně závidím, protože objevit se ve filmu od Trošky, to byl můj sen už posledních 5 minut. A ukaž nám, jak má pravý youtuber hrát ve filmu. Děkujeme. Co si myslíte vy? Napište mi to dolů do komentářů, i když je to do zprávy, pro mě vůbec nepřečtu. Ok, to je prozatím vše, pokusím se v blízké době udělat nějaký možná trošku propracovanější video. Spíš ne, zatím se mějte.
podporujte českou kinematografii. A tak no. Nazdar.